Nazdar lidi, ještě takhle před začátkem videa bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří pod tímhle kódem utrácejí svoje V-Bucksy. Moc si tady té podpory vážím a užijte si zbytek videjka. Hej, tenhle skin má někoho představovat? Nějaký event to má být, no. Já třeba tady toho frajera vůbec neznám. Jak je? Víte vy, co je tohle za frajera? What the fuck, ty vole, on mi dal ještě dost. Je to DJ. DJ. Ty jo. Co byl ty? Ne. Mrtvej. Jdem potom druhým ještě. Tady je. Dobrý. Na barák, jinak jste asi pět. Mám bandáže pro tebe. A i miníčka. Ty vole, jinak agresivní. Pravo. On je tady. Je minus 18. Už dá bandáže. Dvě si matra přesně. A do mě. Celý jedna, to je 63. On je nahoře úplně. Mám low. Yellow. Minus. Nice. No, matro. Jenom mám matro. Yellow. Mrtvá. Dík. Nemám matro. Come on. Tady je úplně dobrý. 1.33. Já neměl matro. A nás zabil úplně jiný tým. Jo, nás zabil někdo jiný. Já jsem neslyšel ty grátelně. Já jo, ale neměl jsem matro nic. Já jsem neslyšel, jak to lítli. No, tady je bedna, myslím. Jo? No, myslím, vím, uprostřed tady takhle. Tu nestíhám asi. Ty, co mají pumpu ještě. Mám dobrý loot, kámo. Já vím, front trick. Nice. Legendární. Pojď ještě kombatka. Mám heavenu do toho, let's go. Nice. Mě, prosím mě. Já to ničím a jdu. Minus. Nice. Ačkej, tak já jdu nahoru teda. Myslím, ho máš minus. Chceš tak taktikálku? Nechci. Jalovo. Mám modrou pumpu. Jsem běžím k tebe. Nice. Jednou jsem knocknul, já neměl matro, víš. Modrá pumpa. To je bůh. Kde? Jsi snipenul? Jo, on ho začal zvedat. Kámo, já ho knocknul v okýnku, on byl za tím okýnkem, ne? On ho začal zvedat za tím okýnkem, za kterým jsem ho knocknul. Já si myslím, že ten knocklej si musel klepat na čelo, to je k***. Já tady slur. Jo, já ten slot dám. Letí. Aimbot. Aha, já jsem zabil, ne nakonec. Jo. Pojď do plzem tu rychle. Letí. Jo, kde? Nade mnou? Jo. Já mám 0 matra. Tu tam no. Už jsem kde. Měl by být ještě teammate. No mělo, ale já vůbec nevím, kde. Ale... Teď jsem ho slyšel tady někdo. Jo, slyším ho. U tebe? Pingu, já mám stinky. Tady někde, prostě nevím. Nevím kde přesně, ale slyšel jsem ho. Jo, mám ho. Jo? Úplně dole.
chudák. No jak ten týpek kempil. A hlavně kámo, on kempil, chtěl být nenápadný a pak začal ničit, ne, aby měl matro. A, tak týpek tady si dal metky tady pod tím. To se bylo. Tady jdeme zóny asi. On tady nikdo není. Tady na týho řecou. Welcome back. Ne, takže budu báčovat. Pytle, já jsem si tady odmontovával mikrák a nemohl jsem kliknout za boha na brokovnici. Sorry, čede, ale už se s váma nemůžu komunikovat, to nejde hrát. Mrtvej, to nejde hrát Fortnite a číst chat nebo odpovídat. Jede, no. Bohužel, možná to někdo dokáže, já tak multitalentovaný chlapec nejsem. Nahoře, jo? Má háj. GG. Další tým, už to nestřílí. Minus 105 má. Peru. 90 matra, kámo, to se mi nelíbí. Mám hodně. To mi je jasný. Tady jsou. Já jsem chtěl zastavit let. Ježiš, on byl sám. Ne, dva. On mi vezl do trapy ten druhý. Ježíš. Pytle, já si nedám žádný killy. Tu já jsem sorry, že to zničí. Taky trošku. Tam asi myslím, že fajtí. Jo, já bych řekl, že asi jo, taky. Jo, robot. Tam je taky. Tady je. Lol, on neumřel. Hello. Já nemám matro. Really? Au. To je 1000, sakra. Jsem pak musím říct. Nice. Půjdu. Přežiješ, že máš rezervu 5 HPček. Pohoda. To jsou týpci. Dostávaj, já jsem to hodil úplně na random. To si vezmu. Mám pen, dávám ho tady, jo? Jo, mám pro jen překvapení, to je poslední. Nikde nikoho nevidím, kámo. Ty budou úplně někde na druhé straně. Dva týmy mi měli být. Doha, jsem mrtvej. Jo. Tak to je easy proti tomu robotovi, teď ustavit. Ok, jsem. Oh. Na fall, kámo. Pěkně. Nechápu, 50 HP mi zbylo. To byl nějaký čupiči tady to. Já si myslím, že budu mít robota. Tak to nevadí, protože my ho máme taky. Tak ten málou? Vůlku. Ne, nebudou podle mě mít robota. Tam barák nějaký. Jo. Tady ten, to je podle mě baráky. To vychutnám, omrám,
mě to vyhodilo. Aha, on ho zničil totiž. On ho zničil a akorát jsem na něj dupnul. Unlucky. Pro týpka, no.